Tak od minule jsem chtěl jenom opravit ty kolize. A že to hned projedu. A nakonec se staly jiné věci. Koukám, že tady mám ještě bordel, co jsem tady zkoušel používat prkna. A stalo se to, že já jsem chtěl opravit ty kolize. Vyčistit nějaký to prostředí, ty silnice, tím virtuálním koštětem. Ale jaksi ten program mě neměl rád. A když jsem vyčistil, myslím, že celý centrum tady to. A pak jsem to chtěl naimportovat do hry, tak jsem zjistil, že jsou tam všude zkažený souřadnice a nedá se to vůbec použít. Takže jsem to pak dlouho opravoval, až se mi to podařilo opravit. Naštěstí jsem to teda nemusel dělat znova. Zabil jsem tím asi den. Ale naštěstí to pomohlo. No a potom, když už jsem byl v tom, tak jsem dočistil celý ten okruh, takže teďka by to měl být ten nepořádek uklizený. A já, když jsem si tady zkoušel ještě tady ty prkna, já jsem si dal blbě. Jak moc daleko od sebe. Jsem si zkoušel fyziku, jestli to půjde udělat. Takže když bude někde nějaká díra nebo bahno nebo něco, když si takhle tam dám ty prkna, jestli to auto to zvládne přesto přejet. Nebo jestli to bude dělat nějaký nepřístojnosti. A zvládlo to. Já si to ještě vyzkouším jednou. Sakra, to mám ještě furt blbě. Ještě to dám kousek blíž. Ne, jsem to dal na křivo. Takhle. Takhle to poponesu. To by mělo jít. Já bych to měl dělat na ovladači, protože tam můžu přidat krásně malinko plyn. Já to mám furt nějak moc daleko. Ty prkna jsou moc velký. Ještě to poponesu. Už to musí být ono. By to nebylo zase moc málo. Co je? Ježišmarja. Já jsem ještě nikam neodjel, už to spadlo. No a samozřejmě se vyskytnul další problém. Že ta hra nešla vůbec kompilovat. Házelo to chybu. Samozřejmě náhodně na nějakém levelu. Úplně nejlepší věc. A hodí to neznámou chybu, jako už minule jednou. Pak jsem si myslel, že jsem to vyřešil. Jsem přesunul soubory do jiné složky. Takovýhle kouzla se tady musí dělat. V Unreal Engineu. No a teď jsem zjistil, že se to asi nefixlo a náhodou to jenom šlo. No a nakonec jsem zjistil, jak tady byl ten semafor dřív, teď tady není, takže ten to dělal. Asi z nějakého důvodu, jak se předtím, než jsem přeskládal celý ten svět, tak jak se posunul 1000 kilometrů někam mimo, tak se nějak rozbil ty jeho souřadnice a pak to dělalo takovouhle úplně nesmyslnou blbost. Ha! Překonal jsem to. Dobrý. Takže můžu jet. Já teda pojedu do Benešova, jsem chtěl jet. Tam bych chtěl teda konečně dojet. Bohužel už tam, jak jsem se propadl, jak byl ten bordel další, to nebylo uklizený, tak teďka už to uklizený je, takže s tím bordelem už to nebude zaznamenán do historie. Takže jsem to tam celý zamet, uklidil. A i kdybych to neudělal, tak jsem zjistil, že by se tam stejně nedalo projet, protože tam bylo ještě jedno místo, které bylo právě tím bordelem zablokovaný a nešlo by projet. Takže teďka už by to mělo normálně v pohodě jít. Akorát, že jsem musel vygenerovat všechny ty zametené místa novýma kolizema. Nový kolize jsem tam musel dát. Takže doufám, že pak jsem ještě jakž takž kontroloval ty, které byly mimo místo, kde by měly být, tak jsem napozicoval správně, takže snad by se nemělo už stát, že se tam někde propadnu. Tak, ale já nepojedu na klávesnici, že za prvý to dělá kravál, za druhý to není ono. Klávesnici jsem měl jenom na ty prkna. Ale pojedu si hezky takhle na gamepadu.
takže já to jmenu do Benešova. A pak jsem zjistil, že v těch Haberticích, já jsem tam úplně zapomněl jet na nádraží, takže asi tam bych to chtěl ještě projet a podívat se tam, jak to tam vypadá. Protože, jestli to teda se někde nespadne, horší bude, když to teda neopraví ten plugin, bude to takhle vesele padat dál, to teda nevím, co s tím budu dělat. No, je do 70. Což je jako v pohodě rychlost. No, takže tady, kdybych jel nahoru přes do Hruntířova, tak tam už by to žádný nepořádek, vlastně nikdy by tady neměl být nepořádek. Teďka už je nepořádek jenom na cestě do Ústí. To je taková speciální cesta, která ještě čeká na vyčištění. No, takže tady už není žádný ty rozjetý auta, který jsem tady musel objíždět a bát se, že mě to přizabije. Takže všechno by to mělo být v klídku. Takže budu moc, až se zase naučím chvíli řídit, tak to budu moc trošku víc rozjet, až si budu věřit, až zase dostanu cit do toho. Jsem dlouho neseděl za volantem. Jen co jsem to dořekl, tak už jedu na plný plyn. Už jedu stovkou. To není dobrý. Protože ten prst na volantu, no, je moc citlivý. Tak jinak, nějaký auta jsem tam nechal, já jsem většinou všechny ty kolony, tady byly přece kolony aut, to jsem všechno vymazal, ale někde jsem nějaký auto ještě nechal, protože tam bylo takový zajímavý a dělalo takovou zajímavou překážku. Jinak ty, co parkujou u cesty, ty jsem tam taky nechal, jako tady ty auta třeba. Ale tady za chvíli potkáme to auto, co namáčí tu silnici, tak to jsem tam taky nechal, abych se musel obět aspoň. Vymazat se dá vždycky, no, ale dá tam už zpátky, takhle ne. Ale jde ho nahradit normálně aktivním autem, který tam bude potom jezdit doopravdy. Hele, tady to se ještě mělo vymazat. Ne. Musím se podívat. Jo, tohle je. To jsem měl vymazat, to jsem nějak přeskočil. To je takový celý rozpadlý, to je na nic, když je takový sotva viditelný. Ale nevadí. To už není takový problém. Já stejně ještě budu pročišťovat tady ty prostředí, protože tam je hromada nepořádku ještě různě ve vzduchu. Ale to už je v pohodě, to už jde jednoduše udělat. Nejhorší je ten nepořádek, co je těsně nad zemí. Protože tam snadno jde označit kus země a vymazat kus země. Ale když je nahoře, tady teďka byly nějaký dráty, nebo tady. Dráty jsou v pohodě, ale když tam jenom něco jako dráty vypadá a nejsou to dráty, tak to se snadno označí a vymaže. Takže já už jsem, no tady je to auto, co jsem tady nechal úmyslně. No to vypadá i líp, že za ním je mokro a pak by tam najednou nebylo nic, když by tam nebylo ani to auto. Takže tady bude hodně překážek, užší cesta, takže musím pomalejš, kolik jedu? 60. To mi zdá, že jdu nějak rychlejš. No ono, čím je to užší ta silnice, tak tím se zdá člověku, že jede rychlejš. Tady ten vysavač, dobrý. To se trošku opepřím. Asi ne moc, radši trošku přibrzdím. Tady bude ten most, ne? Já bych chtěl na konci, aby to neskončilo tím, že mi to zase spadne, jako vždy. Já bych si tam mohl zkusit dát víc. Asi tam můžu dát maximálně víc bodů, no, nemůžu si tam dát. Lepší. Ježišmarja. Tady je nějaký problém. To bych se měl podívat. Kdybych jel rychlejš, tak už je to pro mě fatální. Jenže tady mi to zase spadne, protože tady já tady budu se rozhlížet. Abych se ještě podíval, kolik tam mám. Já tam mám nastaveno asi 5 milionů bodů rozlišení. Ale
jak jsem tady daleko, tak se mi to zdá, se trošku degraduje. No, tady totiž bude odbočka z hlavní silnice a budu se moct podívat někam, kde jsem nikdy nebyl. A to je tady? Tady to asi není, ještě ne. Tamhle nic. Tady žádná odbočka není, tak to je asi ještě dál kousek. Bude tady. To odbočka. No jo, je. Takový kopec dolů, že tam ani nevidím. Aha, tak jsem nikdy nebyl. Přitom jsem jezdil furt okolo. Tady ani neprojedu, ježišmarja, to je hubený. To odřu. Tak tady, kdybych něco potkal teď, tak už ani nevycouvám. No, to je v pohodě. Zevnitř to vypadá hubenější. Asi se toho nesmím tolik bát. Sakra, kam teď? Vede to doprava? Ne, doprava to nevede. Vytočím to, nebo musím couvnout? Asi budu muset couvnout. Radši couvnout. To je pěkná uličička teda. Tady asi vyjedu na tu hlavní, myslím, že jo. Sakra, to je dlouhý. Tady už je to volnější, tady už můžu na to šlápnout. Ne, do vody nechci, radši brzdit pomalinku, hezky. Vypadá to, že je tady voda, to je nějaký mostek. Když se mohl jít podívat pěšky. No, to ale moc daleko vidět nebude. Plot. Dobrý. Tak, popelnice, nějaká trafačka. Tady bych mohl zaparkovat. By mě určitě někdo vyhnal. Tak a teď už budu na té hlavní. No, takže já to můžu ještě střihnout sem, protože tady ten úsek, ačkoliv na něm nic není, tak jsem ho neprojel, tak ho projedu. To vypadá dobře. Nějaká cibule, co to je, nějaká obec, tady je parkoviště pro, no, parkoviště, zastávka pro autobus. A tady to vohnu. Tady to musím nějak otočit. O, já jsem to otočil na úplně jako na jeden pokus. Já jsem myslel, že budu se couvat. Tak to jo, tak můžu pokračovat dál. Složený nějaký dřevo, bych se mohl podívat chvíli jaký zvenku. Taky bych mohl jet po své straně. Tady jsem jezdil 90. Tak. Ježiši. A tady doleva bych mohl jít do lomu, ale tam bohužel to není naskenovaný. Ale zajedu si tam. Aspoň sem, dobrý. A tady bych si mohl koupit štěrk. No. No a teďka už se blížím k no ještě se neblížím k Benešovu úplně, jsem tak v půlce. Narovnat kameru by to chtělo, nebo když takhle přepnu zpátky, tak už mám narovnanou, tak. Tady je to hodně zarostlý, bych ani neřekl. Tady byla taky kolona, kterou jsem vymazal. Protože se tady taky něco dělá. A tady to bylo právě někde ucpaný, že se to nedalo projet. Možná už jsem to teďka projel. A nebo to bylo až tady. Asi až tady to bylo. Tady jsem ještě nějaký auta nechal, který se takhle budou muset objet. Protože oni byli zachycený, když stáli, tak nejsou rozplizlí, nemají třeba 8 kol naskenovaných. No a tady někde to bylo zacpaný. Teď už jsem to projel, takže je to v pohodě.
No, tady zase něco kopou. Dělají nějakou novou vopěrnou zeď? Zajímavý. A zase písky nebo štěrky, moje oblíbený, takže už to můžu zalomit sem. Taky jsem koukal na to auto, asi si ho zkusím si pohrát s těma materiálama, abych mu dal aspoň bílou barvu a něco, aby vypadalo trošku k světu, i když je jenom testovací. To je nějaký zvláštní stroj, to musím prozkoumat. Co to tady je? Doufám, že mi to kvůli tomu nespadne. Co to je? To je nějaký... Tohle se dá do země asi a něco to dělá. Nějaký Transformers. Je, do toho bych chtěl nasednout a jet. No, to je jedno z těch aut, který tady chci mít. Je Tatra 815, myslím, nebo něco takovýho. Má ruku. Tak. Není tohle nějaký obecní úřad? To bude asi hospoda. Nebo to bude normální barák. To spíš. A zase zastávka pro autobus. Ježiši Maria, věděl, že tam nemám chodit. Já se nemám kochat, že mám jenom jet. No. Bohužel s tímhle nemůžu nic dělat. Když to takhle spadne. Jedinou věc, co bych mohl udělat, rozmístit tam víc těch startů, abych nemusel jezdit pořád odsaď. A to budu muset taky předělat. To je taky nejlepší, jo. Oni vám dají engine. Můžete dělat otevřený světy, můžete všechno, všechno to umí. No a pak, když chcete udělat jenom obyčejný spavnutí hráče na začátku hry v otevřeném světě. V otevřeném světě myšleno jako v tom, oni jsou totiž dva, jeden jako je omezený a druhý je takzvaně neomezený. Tohle je takzvaně neomezený tady v tom. No v tom, když chcete spavnout hráče třeba 50 km daleko, tak najednou zjistíte, že nevíte jak. Nikdo vám to neřekne. Nikde se to nedočtete. Ale můžete dělat otevřený světy. Tady by to sice šlo, tenhle ten... Aspoň si to myslím, možná by to taky nešlo, když bych dal ten start do Benešova, to je 10 km daleko. A dneska to střínu v protisměru. No tak... To je už o 5 km dál, než je limit. By možná taky nešlo. No a jedinou radu, kterou jsem našel, je zase super rada. To je takový, člověk, když jako tak týden googlí, tak pak najde nějakou zapadlou radu, že když si vypne omezení levelu, velikosti, což teda se asi liší jenom tím, že to píše chybovou hlášku, anebo nepíše. Takže pak si můžu dát ten start třeba 100 km daleko. Což ovšem neznamená, že to pak funguje, jenom že ho tam můžu dát. Ale když tuhle volbu zapnu, tak to způsobí, že to vypne kills. To znamená taková úroveň, kterou má každý level. Která se dává většinou pod svět někam. A když něco z toho, z té hry, z toho světa, objekt, hráč, cokoliv, vypadne náhodou, nebo úmyslně, a začne to padat dolů, tak až to dopadne na tu úroveň kills, tak je to zničený, tak se to zničí. Aby to prostě nepadalo na věky a nezpomalovalo to tu hru, že když by tam začaly padat věci nekonečně dlouho, tak pak by to nedopadlo dobře, když by se nikdy nesmazali. No, tak tato volba tohleto kills vypne, takže pak se právě stane, že když se odnačte svět, jako přede mnou je vidět, jak se načítají ty kusy světa, tak za mnou se zase odečítají. Jenže když ty kusy světa spavnou auta, lidi, všechno, a pak se za mnou odečtou, jako vymažou,
tak ty auta lidí spavnutý a všechny objekty se neodečtou. Že z různých důvodů. Ono by to šlo, ale z různých důvodů to nechci, aby se to dělo. A pak se stane, že oni budou padat na věky. Takže to vlastně zase vytvoří další problém. Takže musím zjistit, jak se spavnuje hráč. Úplně základní věc. No, v otevřeném světě někde daleko. To mám nějak vymyšlený, ale ještě musím vyzkoušet něco lepšího, jak by to teoreticky mohlo jít. To člověk potom zjistí, že má asi se Unreal Engine, který umí úplně super geniální, nádherné věci, nemá konkurenci. No a pak skončí na tom, že neumí spavnout hráče. Nebo vůbec tam třeba roky děláte hru a teprve až potom zjistíte, že nejde vlastně spustit hra bez toho, aby se spavnul hráč někde. Se spavne prostě na středu mapy. Když ho nechcete spavnout nikde. Co kdybych já chtěl třeba spustit hru a ještě nic, nikoho nikde nespavnout. Což bych tady chtěl. Protože zase v otevřeném světě tady tam to má určitý věci, co se dějou, že okolo spavnutýho hráče se načte svět. A když já ho chci spavnout až někde 10 km daleko a tam načíst svět. A ne kolem souřadnice 000. Tak najednou zjistím, že nemůžu. Že ho musím nejdřív spavnout na 000, protože to dělá automaticky. A pak ho přesunout někam dál. Abych ho chtěl rovnou spavnout až někde dál. Takže já budu muset zase věštit, jak se tohle všechno dělá. Ale to je... To už je jaková maličkost, no. Když tak až bude mapa až do Brna a prostě... Co, tak si to člověk spustí a pojede z Děčína do Brna, ne? 4 hodiny. A když bude hrát druhý den, tak zase bude chtít něco udělat v Brně, tak zase pojede jenom 4 hodiny, ne? O co jde? A já to stejně nějak vymyslím. Nejhorší je to padání. A co je úplně divný, co to teďka začalo dělat, že to padá, když já si vesele tady vystoupím z auta, udělám pár kroků a rozlížím se. Což je hodně divný, protože předtím to padalo jenom díky tomu, že se to nestíhalo načítat. Což může být způsobený ještě jednou volbou, kterou bych mohl vypnout. Moment. Nebude to náhodou... Sakra, to tady nemám. To mám nastavený na tvrdo. Můžu to tady nastavit? R.lidar. Tohle. Že bych to vypnul. To je tím, že se ty detaily zobrazují hlavně ve středu obrazu, tam kam koukám. Tož teda... Jako je jediný asi rozdíl, co jsem tam nastavil. Takže teď bude trošku... No to asi nepůjde ani poznat teďka. Ta nejlepší grafika nebo hustota bodů by měla být předtím ve středu obrazu, a ne třeba na boku. Tak hleda, že by to tohle dělalo, no, ale jinak nevím, co bych na tom měnil jinýho. To asi na nic. No. No a předtím se mi zdálo, že když... že to padalo jenom, když jsem někde jel hodně rychle a nestíhal ten hard disk. Což na SSDčku se moc nedělo. Nebo dělo, když jsem jel opravdu jako blázen někde hodně hustým městem. Ale teď se to děje i tady na osamělý silnici. A já bych stejně zapomněl ještě projet jednu cestu, takže ještě, že je jedu znova. Protože tady, respektive tam, kde jsem se procházel, tak tam je ještě jedna odbočka, kam se dá zajet. Tam jsem taky ještě nikdy nebyl, takže... Takže tam a na nádraží konečně to budu mít jakž takž projetý, sice ne prozkoumaný, abych si tady rád kochal, jako tady bych se chtěl třeba podívat doleva, ale teďka radši zastavat nebudu, já to... Hlavně to chci projet. Abych si už byl jistý, že opravdu tady nikde nepropadnu zemí. Jo, a tady byla někde odbočka doleva. Myslím, že tady... Asi tady.
tady bych se mohl projet. Tady jsem to asi ani nečistil. A nebo tady nebylo co čistit. No, tady v těch uličkách většinou se žádný auto nepotká, když jo, tak musí vycouvat. Tohle je, myslím, slepý. Co to je? Ty natřený strom na modro. Asi něco se tady mazalo. A sakra, než si budu se otočit. Nebourat. Zničil bych jim bránu. No, tady dost místa. To stříhnu doleva. Tohle vypadá jako nějaká škola nebo co? Ale to asi těžko. Tohle je jenom taková průjezdná vesnice. Co to může být? Se podívám z hlavní silnice. Tak, tady už to můžu projet. No teďka, jak je ten barák průhledný, to krásně jde vyřešit, že nebude průhledný, bude pěkný. Ježiši Kriste, já se tam nedostanu. No, zase jiná hláška, ale furt ta samá asi ze třech. No, takže co s tím? Já snad tam budu muset nastavit ty starty nějak někde. Protože jezdí tam furt takhle od začátku. Nevím, no. Jestli to mám zkoušet ještě jednou. Já si zkusím... Nebudu to už zkoušet, ale zkusím něco jiného. Já se zkusím vydat na jinou trasu, protože teď jsem to dal dohromady celý, tuhle tu hru, co tam všechno mám, všechny trasy, takže to je nějakých, má to teďka, no celý ten projekt má asi 250 giga, když se to buildí, protože on se to tam dvakrát skopíruje nebo co, nebo jednou. A výsledná hra má 65 giga, ale to už je zapakovaná, protože kdyby nebyla kompresovaná, tak by měla přes 100 giga. A tohle je nějaká přibližně poloviční komprese. A ještě tam jde nastavit větší. Takže já to teďka střihnu, zkusím to střihnout na most a tam se hned zaseknu. I když, no, protože tam jsou takový díry neviditelný. A já nevím přesně kde, takže tam asi zapadnu a tím skončím. Každopádně tam jsem to taky vyčistil ještě. Ale potom ten výjezd do Ústí, tak tam už bude bordel. Takže tady to mám doprava tentokrát. Ježiši. Já nevím, jestli jsem tady někdy jel, ale asi ne, na videu jsem tady nejel. Tady byly hrozný kolony a vůbec se tady nedalo skoro projet. Takže na tomu tady kolem rybníka, rybník tam naskenovaný není, ono to vodu asi nenaskenuje, protože ta je lesklá, a lesklý věci to neskenuje. Tak. Tady byly autobusy a všechno možný, tady furt byla kolona, teďka jedu samou kolonu, tady budou i díry. Tady totiž, tohle už jsem si neobjednával, to je jenom takový bonus, který mi k tomu dali, takže tady je to naskenovaný jenom slabším jedním průjezdem. Takže to nebude tak kvalitní, ale zase na druhou stranu to nebude tak náročný. No já musím jít do protisměru, bohužel, teďka trošku tady čachrovat. A tady bude problém. A teďka ty kolize. A hele, tady je viditelná kolize napravo. To je chyba. To nemá. To má být neviditelná. No, takže já musím... Když se tady na to podívám. Když já tam ani nemůžu šlapat. Já bych se asi porpat. No, tak tady, když jdu... Jo, tak tady je nějaká... Tady jdu jako dolů. Já zkusím prostředkem pomalinku to tady projet. Proč je ta kolize? Zrovna vidět. Že by to byla nějaká nová, který jsem nenastavil neviditelnost asi, možná.
Ne. Hlavně se nezaseknout. By to mohlo být v pohodě v prostředku. Myslím, že ta díra je někde u kraje. Taková podlouhlá díra, hnusná. Sakra! Ne! Do prčic! Já jsem nejel úplně prostředkem. Sakra, ale ještě žiju. Dobrý. Tak úplně prostředkem pojedu tady takhle. Ježíš, tam jsou taky díry. To nepřežiju. Zatím to jede. Já kdybych to rozděl hodně, tak zase skončím na střeše. To je mi jasný. Ale žiju. Můžu trošku přidat malinko. Možná jsem to přežil, tady už by to mělo být v pohodě. Nevím teda, kde to přesně je. To je taky viditelná kolize. Ježíš, tady zase něco je. Ale už by to teoreticky podle mě mohlo být dobrý. Bych řekl, že jo, jsem to přežil. Dobrý. Tak snad dobrý. Radši ještě pojedu chvíli prostředkem. No, tak... Ne, dobrý, to bylo jenom spojení. Ježiši Maria. Ne. Já jsem skočil na chodníku. Do prčic. Rucinál. Co to? Jsem skončil úplně až někde jinde. Kde jsem to skončil? Jsem přeskočil toto. Jsem skočil až na druhý most. Jsem ale spadl dolů. Sakra, co se to dělo? Já jsem jel původně tam? Nebo jsem byl tady? Sakra, kde jsem? Já jsem se ztratil. Moment. Já nevím, kde jsem. Já potřebuji kompas. Protože já tímhle směrem jsem jel, jo. Že bych přeskočil až na druhou silnici. To se mi nezdá. Ale kdybych jel tudy. Tamhle je bordel. Tak já jsem se nějak zvláštně otočil do protisměru. No, bylo by to asi uvěřitelnější teda, než přeskočit až na druhou stranu. Tak podle mě tudy jsem měl jít. A tady už začíná nepořádek, protože tady už jsem to neuklidil. Ano, tak to je správný. Tady bude cesta do... Tohle už je cesta do Ústí. Tak já půjdu chvíli pěšky aspoň. Bych mohl tady... Tam by měl být Labe. Asi někde. Jestli ještě tady. Tady už jsem asi na suchu. Tady asi už ne. Ale kousek tamhle vedle už jo, ještě jo. Tak si to aspoň projdu, kudy potom budu muset jet, abych věděl. Jenže jestli projedu tady tím bordelem, jo, ono je to pevný. Se to zaseknu. Tady taky. To bych musel jet tudy. Tady by to možná šlo. Tudy, kdybych to takhle vzal. Jo, tudy bych se tam možná procpal. Abych si to naplánoval. Takže pak, kdybych nepřidal a jel pomalinku, tak bych to možná neobrátil. Ale tady, já jsem pořád v protisměru totiž. Takže musím tady ještě dopředu si vymyslet, kam vlastně dojedu. Kudy to vemu na to Ústí potom. 50. Co tady na ceduli není vidět. Takže já tudy to vemu. Tady bych mohl teoreticky přejet tady to. Jestli bych to zvládl. Ta kolize je nízká. Neodpovídá tomu zábradlí. No možná je to nebezpečný. Jestli mě to nakopne. Jako když budu odvážný, tak tudy bych mohl takhle to přejet. A nebo
Tam ne. Nebo bych mohl pokračovat prostě tady tím protisměrem. Mohl bych jít tudy. A tady přejet. Počkat, co je tohle za směr? Tady se nedá věřit ničemu, žádným značkám. Tudy, jedu tam. A tudy, tohle je co? Tudy jedu tam a tudy jedu sem. No tak tady ty čudlíky takhle přejedu a jsem tady. No jenže tady nabourám zase do tohohle. Jo. Takže čudlíky nepřejedu a pojedu furt tudy. Nebo bych mohl takhle dolů. Tady je to nějaký pofidérní. Ne, sem bych radši nejezdil. To by nedopadlo dobře. A kdybych, když pojedu tady proti směrem a až tady žádný čudlíky přejíždět nebudu. Patníky nebo co to je ty zelený. Jau! Do prčic. No tak to musím vyzkoušet. Tady má být totiž mnou dodaná kolize. Ale já jsem byl moc u kraje. To by se ještě dalo omluvit. Je, travička. Co tu je? To neznám. Vylezu si semhle. Půjdu prostředkem přes patníky. Propadnu taky. Bych se tomu nedivil. Jak je to divný, jak je to možný. Tak ještě jednou. Počkat. No teď já vím, teď tady kolize nejsou. Já jsem je dodělával jenom tam. No ty, já musím je tady dolů, no už bych to asi zmrvil, no jasně. Ale mohl bych se sem dostat takhle? No nemohl. Mohl? Tady přes ty patníky bych to otočil sem, tady do protisměru. To by šlo. A tady bych to takhle otočil. A už jel normálně tak, jak se má jezdit. Tady je ale dost bordelu. Tady se asi někdy zaseknu. Jo. Takže tudy by to šlo. A tady na kruháči, tam dál a už jsem v pohodě. Jo, tady nejsou kolize, no. Tady to vypadá co hezky i takhle obyčejně. Ta silnice. Tudy to vemu. Tohle to, co to je? Nějaký bonbon nebo co? Ne, já už vím, co to je. Tam je obtisknutá ta značka. Značka, tady ten trojúhelník a kolo. Trojúhelník a kolo. Já furt myslel, co to je za nápis nebo za logo. Tohle vypadá jako Lidl. Proč jenom z jedné strany? Tady je to nějaký úplně zelený logo. Zvláštní. No já když už jsem tady jako takhle vyřízený, co když já si tam nastavím 50 tisíc, to určitě začne cukat a bude to nekoukatelný. Ale aspoň to bude mít větší rozlišení. No, to cuká i mě. Takže teďka mám 50 milionů bodů maximálně se zobrazí. No, to se asi na videu nehne vůbec. Tady se to hne, ale cukatě. Ale furt jsou tam vidět ty mezírky. A ty mezírky teďka nemůžu vyřešit, i když na to mám tady připravený. Tam dám radši těch 5, ať se to trošku hejbe. Tady. Tady bych to mohl vyplnit, jenže ono to nic neudělá. Mám to tady připravený. Pak by to bylo krásně celistvý. No takže tudy já to vemu. Mě zajímalo, jestli tohle to je chodník. Podle mě to je takový ten nájezd na auta. A tenhle ten kruháč, je to on? Je? Ten by mě zajímalo, ty to spadlo. Ten by mě zajímalo, jak tam se vytočí nějaký dlouhý kamion. Což si můžu potom ve hře vyzkoušet. Jak to dopadne. No takže to je zatím všechno, no. Takže já do Benešova jsem nedojel. A asi tam ani nedojedu, protože to padá nějak hůř. A neznám žádný nastavení, čím by to šlo zvrátit. Leda tam nastavit ještě horší.
grafiku, třeba milion bodů jenom. Ale se mi nezdá. Jako mohl bych to, já bych to ještě mohl zkusit, jestli to bude mít vliv. Já to zkusím ještě. Začít novou hru. Musím to otestovat, no. Ale přece, kdyby to bylo tím, což jsem si myslel, že to tím je, tak teď již tam mám těch 5 milionů. Dobře, dáme si tam ještě víc, ať to víme jistě. Dáme si tam třeba není nic šíleného, ale 10 milionů. Nevím, co to bude dělat ve videu. Tady to je, jakž tak jde. Nechám si pohled zvenku. No a teď, když se tady projedu, no, cuká to pěkně. Rychle po městě, tak to musí přece hned spadnout, jestli je to tím. Podle mě tam budou nějaký dva problémy. Když chci jet rychle, jak se zaseknu o první zábradlí. Taky jsem si mohl zobrazit na vedlejším monitoru vytížení hard disku, nebo je SSD disku, no a spadne to hned. Takže by to ani tam nestíhal SSD disky, když se tam jdu pomalinku pěšky. Jako ono nejde o to, že to nestíhá, ono jde o to, že to prostě víc načítá jenom. Proč tam musí mít takovýhle bug. Takže když tam dám milion, bude to hnusný, neuvidím nic. A nespadne to nikdy, jo, když chcete říct. Jakože chtějí, no. Ale teď je to krásně rychlý. Ono mít taky normální grafiku. A ne 1050, která je vhodná tak na piškorky. Aby to stíhalo. No, takže teďka... Asi taky musím dát tyhle testovací věci do cesty. Takže teďka to nespadne. Schválně, vyzkouším. Teď je to hranatý jak Minecraft. No, to je taky zajímavý, takže můžu s tou udělat Minecraft. Je to plynulejší. To tady prosvištím, stejně jako jsem svištěl před chvílí. Hodíme přes ručku trošku, tak prosvištím to ještě sem dolů, tady už to bylo spadnutý dávno. Sakra, já jsem minul tu odbočku, já jsem chtěl střihnout sem nahoru. Ne, já věděl, že když najedu na ty keře, tak to dopadne špatně, ale naštěstí jsem to ještě zachránil. No je to plynulý jak prase, nic nepadá. No tak to je prostě tím. Já myslím, že těch 5 milionů to zvládne, no. Takhle na testy. A teďka, když tady nastavím 100 milionů, tak to slítne hned. Se to ani nehne. Kam jsem to sakra věl? Do prčic. No a ještě to spadlo. No takže má to na to vliv, no. Má to vliv, já jsem myslel, že těch 5 milionů bude dobrých, ale ono asi těch 5 na to SSDčko nestačí, no. Tak zkusíme 3. Že bych ještě, kolik nahrám, 40 minut, že bych ještě to zkusil jednou do toho Benchova na horší kvalitu. Tohle to by mělo být zapnutý teďka. Jsem to spustil znova. To zjistím. Jo, je to jedna. Já to ještě zkusím jednou. Když už jsem tak dlouho se s tím trápil včera do 3 do rána. Jsem řešil to, proč to nejde buildnout. Musel jsem koupit nový hard disk SSDčkový, terabajtový. Abych to na něj přesunul, protože se to buildilo 300 let. To bylo strašný ještě. To chroupal ten hard disk. Pak zase starosti s tím přesouváním všechno.
aby to fungovalo. Pak zjišťovat, čím je to, že to padá, to buildění. Což je úplně super, když ono to padá po každý na jiném souboru. Tak člověk si musí vyvěštit, abych si měl koupit křišťálovou kouli. Jsem si vyvěštil, že to asi bude padat na tom levelu, kde je ten semafor, protože tam jedině v tom levelu byly věci, jinak tady nikde nic není, tady jenom prostředí a kolize země. A když jsem to dal buildit, někdy se to klidně i zbuildilo a nespadlo to. Což byl, ale to bylo asi tak jednou z deseti. Ale jinak, vždycky, když to dolezlo do oblasti těchto levelů, co jsou tady, v centru, tak to někde spadlo. Ne, že by to spadlo vždycky na tom jednom levelu, ve kterém byl ten problém. Ne, to by bylo moc jednoduchý. Takže jsem si musel vyvěštit, že ono to asi paralelně zpracovává víc levelů najednou. A i když to ukazuje, že to teďka načítá level, já nevím, 30, tak zároveň to načítá a zpracovává i 10 dalších levelů. A i když mi to skončilo na hlášce u levelu 30, tak to spadlo ve skutečnosti na tomhle jiným. Měl číslo 58. Tak takhle jsem si to vyvěštil a asi to tak opravdu bylo. Protože když jsem... A pak už bylo jenom otázka toho, odebírat z toho věci a zkoušet, jestli to bude padat furt. No takže ono to prostě, já nevím, jak jsem mohl vůbec minule dojet někam. Nebo jestli ten hard disk si řekl, no SSD disk, že už ho to nebaví. Nebo jsem jezdil na milion, to je blbost, to by bylo ošklivý. To je výchozí hodnota, totiž milion bodů. A vždycky hned, jak to zapnu, tak nastavuju minimálně 5 milionů, aby se na to dalo aspoň trošku koukat. Tak a poslední test, to. A já jsem teďka jel z pohledu zvenku, že jo? To je náročnější. No jo, to jsem měl jet takhle asi. To bude asi tím. Ale tady s tím hnusem já tam přece nepojedu, no to ne. Hele, uděláme kompromis. Dám tam 3 miliony a pojedu zevnitř. Ne, co mi rozhodila kamera, tak. No a teďka už ale nebudu jezdit pomalinku, už to mám nacvičený. Teďka tam prosvištím. Moment, tady si ještě trošku zablbnu, ať to spadne rovnou teď, když jestli to bude chtít spadnout. Tady si chce ještě projet. To střihnu sem. Tady je finančák. Tady bych mohl implantovat nějakou bombu třeba. To by mohl být dobrý quest. Kdo by to pak chtěl asi zničit ten barák. No to by se dělalo hůř. Člověk, nazdar. To střihnu semhle. Ježišmarja. Ulička ještě menší, než jsem čekal. Sakra, tady se nedá ani projet, ne? No. Pošťáci. Jau, keř. Už jsem si byl moc jistý, že se tady dá projet. Tak, jestli něco opravuju. Opravuju věci tak, že tam dají ceduly. A to je celý. Pak to tam rok nechaj. Pak to teprve opraví za další rok. Tady je aut, to je strašný. Kdybych mohl všechny ukrást v téhle hře, tak bych nedělal nic jiného. Tak, no to nespadlo, jak to? Teď s tím počítám. Tak, poslední jízda. Jestli to teďka spadne, tak nevím, no. Tak budu to vyvíjet dál. A budu čekat, až to někdo opraví, což mi slíbili. Slíbili mi teda, že mi pošlou jinou verzi toho pluginu. Tak doufám, že to tam bude opravený, jestli ne. Tak to snad budu muset opravit já nějak. Nevím sice jak.
A nejlepší na tom je, že v editoru to nedělá, když se ta hra buildne. Takže asi nikdo ještě nikdy nebuildnul žádný projekt s naskenovaným prostředím. Asi. Jak by mu to muselo taky padat. Sakra, jsem to nějak rozsmažil. Stovkou tady jedu, jo. Už si dovoluju. Já jsem ale tuhle hru nezamýšlel, takže to bude se tady dělat, že tady se budou jezdit závody. Já jsem myslel, že se tady budou plnit normální zakázky, jako doruč tohle tam, roznes dopisy, dovez, rozvez pizzu, přivez písek, vycucni žumpu a tak. Ale když člověk spěchá, tak spěchá. Tady mě vždycky fascinovalo. Tady je někde 40, možná už jsem to přejel. Doporučená rychlost 40. Protože tady je škola. Pravo. Je, koukám na školu a nekoukám tady zase nějaký přiblblej ten. Ne, nebudu se radši vracet. Ostrůvek uprostřed silnice úplně na prd. Jenom na to, abych do něj naboural, když se kochám. A ta 40, protože pozor děti, že je tam škola. A já za celý život jsem tam vždycky jel. Jsem tam nikdy žádný děti neviděl. A nevím, jestli ta škola vůbec funguje, jestli to není nějaká Potěmkinova škola. Ježiš, já se tady vysekám, já už to vím. No, dobrý, jsem to přežil, tu hubenou cestu. Tohle auto je divný, že jsem tady nechal. To se nějak nechce zdát. Nezapomněl jsem to jenom uploadnout. No, normálně bych se vrátil, zkusil bych ho projet, jestli má kolizi. Bych docela to potřeboval zjistit. Ale nepotřeboval, tak když tak ne, když nebude mít kolizi, tak jsem to zamet a zapomněl jsem to importovat. A kolizi už tam má bez toho. Jakoby tam nebylo to auto. A jestli kolizi má, tak jsem to prostě přeskočil. Tak, tady musím zase opatrnějiš, protože tady začne zase ty dělníci tady zúžejí tu silnici. Abych si i mohl potom zjistit, jako když pojedeš nějakým autem na max, nebo třeba stovkou. Tou stovkou to všude nevytočí. Tak za dlouho se tam dá dojet. Takové věci, které jako úplně ta hra na to určená není, ale dalo by se to zjistit. Lepší, než to zjišťovat naživo. Tady musím přibrzdit, no to je hrozný, jak je to hrubý ta grafika. Kolik tam mám 3 miliony bodů, že jo? Ale zatím to drží. Takže tímhle způsobem dojedu k Tescu, mám takový pocit, že to tam vydrží. A tam to skončí, protože tam se začnu kochat. No, zase na to, že je to takový lepší Minecraft grafika. Až na tu průhlednost. Tak to je fajn. Aspoň tady není opakující se grafika. A jdu trošku v protisměru, trošku rychlejš, 120, to už není dobrý. Já bych měl asi brzdit! Ne, na kula, prosím, na kula. Děkuju ti. Bože, děkuju. 120 tady nejezděte. Tady je názorná ukázka, proč to nedělat. Už jdu zase skoro stovku. Tady budou zatáčky, to bude chtít jemnej cit, tak to opatrně. A to může jezdit i v protisměru, kdybych se měl držet jenom tady. Tak to je peklo. Tady budou někde ty auta. Tady nesmím jet tak rychle. Nějaký parkoviště plný. A tady budou auta, nebo kde budou? Tady někde měli být, tady budou. Tady. A radši zpomalím, protože tady už je jenom jedna cesta volná a ještě z obou stran nebezpečná.
když se vždycky chci podívat doleva, co tam je, tam stejně bude nějaká blbost. Ale pak už se nechci vracet a ne, já bych rád dojel aspoň do Benešova. Splnil ten můj cíl. Ničím se tady nekochal. No to už je za rohem, už tam budu, by to mělo vydržet. Že bych opravdu minule jezdil na ty 3 miliony bodů. Si myslím, že ne. No tady byla se kousek cestička nahoru, tam jsem se taky chtěl podívat kousek aspoň. No to sice nikam nepovede, ale... Ježiši Maria, to si ze mě děláte srandu. Tam už stačilo jenom zatočit a už jet jenom rovně a jsem tam. A ještě to spadlo. Jak to, že tam chybí kolize? Aha. Tohle bude ale jiný problém. Tam nebude chybět kolize, tam bude chybět jenom nastavení té kolize. Což je problém ještě o dvě videa zpátky. No takže já se tam prostě nedostanu. Dostat se do Benešova, to je problém. Nevadí. Tak příště. Ale mohl bych se tam příště dostat přes Hundířov, abych viděl, jak je to tam zametený. A rovnou to vzít přes to nádraží, který jsem minule zapomněl. Tak jo, tak zase příště, možná to nahraju rovnou za chvíli.